můj názor souzněl s iniciativou VFP a když mě oslovili a bylo už pod iniciativou několik tisíc podpisů, musel jsem k tomu zaujmout stanovisko. Nepotřebuju být rušen při řízení motorového vozidla tisícem billboardů různých dobráků, kteří najednou dávají najevo, že to se mnou myslí dobře. Ten prezident může i z hlediska formálních pravomocí, ale i těch neformálních uplatňovat svůj vliv. On může z hlediska formálních pravomocí navštívit kteréhokoliv zasedání vlády, dostat slovo, pak když o to požádá. Totéž může v Senátu, totéž v Poslanecké sněmovně. Tady je strašně důležité to, že lidi jenom nesedí, nejsou jako ovce a nebudou jenom víceméně trpně přijímat cosi z hůry, přestože jim to různými médii podsouváno a víceméně našeptáváno. Když si otevřete noviny mnohé, máte pocit, že už o tom bylo rozhodnuto před půl rokem, před rokem v nějakém sekretariátu a že už s tím vlastně nikdo nic neudělá a s tímto je to vlastně manipulováno. Pro mě jste jediný kandidát jako bez výhrady volitelný z té nabídky. Zbytek už nechci jako přistupovat k těm volbám, protože k volbám chci chodit, chci se jako nějak podílet na tom rozhodnutí a nechci si vybírat to menší zlo. A v tomhle případě splňujete všechno, co bych od toho prezidenta očekával. Jde o to, aby nám ta šance neprotekla jenom tak mezi prsty, aby jsme si potom neříkali, že to byla vlastně škoda. Je nutné mít jakousi víru, je nutné mít naději, aby se naplnily i ty slova toho prvního žalmu, kde se praví et omnia quecunque faciet prospera buntur, což znamená a vše, co podnikne, se zdaří.